Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. Tomu říkám euromasochismus. Žádný národ na světě, a už vůbec ne světadíl, si neuložil na hřbet politickou korektnost jako Evropané. Politickou korektnost, která v praxi znamená bezvýhradné přijímání imigrantů z jiných víceméně nepřátelských kultur, po kterém následují ústupky těmto kulturám na úkor kultury vlastní. Takovým do nebe volajícím sebezničujícím masochismem netrpí na této planetě žádná jiná civilizace než evropská. Když arabští mládenci ve Švédsku strhli rekordy ve znásilňování Švédek, tak švédská vláda prosadila ihned v skutku kocourkovský zákon, který ustavil kritiku imigrantů jako trestný čin. V Bruselu se bojí vystavit o Vánocích na náměstí vánoční strom, aby neurazili své muslimské imigranty. Arabský řidič v Británii bez ostychu vyhodí z autobusu slepce s vodícím psem, protože je pes nečistý pro islám. Do arabské země nepřivezete nejen psa, ale v takové Saudské Arábii, Kataru nebo Kuvajtu vám nedají občanství, ani kdybyste se rozkrájeli. Natož, aby kvůli vašim pocitům přestali zahrabávat zaživa do země a kamenovat ženy nebo bičovat bezvěrce. Ale to občanství vám nedají ani v USA, v zemi imigrantů, která je krásným příkladem, jak cizí nepřátelská kultura imigrantů, v tomto případě anglosaská kultura, zničila kulturu původní, včetně původních obyvatel, které z většiny vyvraždila či zotročila. Dnešní Severoameričané staví ploty a zdi proti imigrantům z jihu a místní domobranci si čas od času i nějakého uprchlíka odstřelí. V Africe máme krásný příklad, jak se domorodci s nepřátelskou kulturou vypořádali. Bělochy postupně ze svých zemí vyhnali a pokud se tam některý míní usadit, musí mít pěkně naditou kapsu anebo znát nějaké velmi výhodné řemeslo. Vždy ovšem musí být dojnou krávou pro své okolí. Představa, že by černoši živili svého chudého bělocha, platili mu rentu a on na oplátku by jim s kamarády občas vypálil nějakou čtvrť, je asi dost absurdní. Také v Asii je taková představa absurdní. V Japonsku je velmi přísná imigrační politika. Na občanství tu nedosáhne prakticky žádný cizinec a pracovat tu smí jen potřební lidé. Je to přísné? Na druhou stranu jsme z Japonska nikdy neslyšeli o rasových bouřích, o násilnostech páchaných frustrovanými mladými Araby nebo černochy. Ostatně ani z Afriky se k nám nedostala zpráva, že by tu černošské obchody rabovali nezaměstnaní běloši nebo Japonci. Něco na tom asi bude. Každý máme nějakou svoji kulturu, nějakou svoji vlast a tu bychom měli budovat a zlepšovat. Nikoli parazitovat na jiné, která se nám zdá lepší. To v úzovkách nikoli parazitovat znamená, že na druhou stranu není nic lepšího, než jít na nějaký čas na zkušenou do ciziny a tam získat nějaké nové zkušenosti, které mohou být později doma k užitku. Jít za prací znamená ovšem pracovat, být přínosem hostitelské zemi a žít tam v pokorné úctě před jejími zákony a zvyklostmi. A co je nejdůležitější, žít tam se souhlasem jejich obyvatel, nikoliv jako z vrchu násilím dosazený parazit. Praotec Čech byl prý imigrant, větší blbost jsem ještě neslyšel. Staří Slované osídlovali v drtivé většině neosídlené krajiny. V případě Čech osídlovali krajinu, ze které v čase tzv. Stěhování národů odcházely keltské a germánské kmeny na západ. Slované nebyli imigranti, kteří by se vloudili do bohaté germánské vesnice, aby si užili výdobytků práce vyspělejší kultury. Archeologové dokladují, že vedle nijak bohatých osad vyrůstaly osady slovanské, které naopak obohacovaly vyspělejší zemědělskou kulturou ty germánské. To je trochu jiné kafe a také se tomu neříká imigrace, ale migrace.
Netvrdím, že mladí muslimští bojovníci do Evropy jedou jen ze zlými úmysly. Věří, že v dobré víře imigrují, aby upadlou evropskou kulturu pozvedli, aby nevěřící přivedli k pravému Bohu, aby boží zákon šaría zcivilizoval nemravné pokleslé a dekadentní Evropany. Takovou vlnu dobra, která se na nás hrne, ovšem odmítám. A pokud má kdokoliv v Bruselu nebo v české vládě chutě být takto spasen, ať se sebere a migruje do Nigérie nebo do Saúdské Arábie. Není na to okusit dobrodiny přicházející kultury na vlastní kůži. Nejlépe bičem nebo hromadou dobře míněných kamenů. Co si o tomto tématu myslíte vy? Napište mi do komentářů. A jestli se mnou souhlasíte, prosím, sdílejte vašim přátelům. A já vám děkuji, že jste navštívili můj facebookový profil a přeji, ať se vám ve všem krásně daří.